Ahoj, jsem hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Worldbox God Simulator za Šerice z České republiky. My se tu dostáváme do snad už konečně finálních fází, já nevím, tohle to bude asi dlouho trvat, než to dotočím, protože bych to chtěl zabrat v jednom videu, ale těhle s těm lidičkám tady se nechce moc zápasit, hlavně té hře se nechce moc hrát, takže uvidíme. Co se tady bude dít, ale tady máme útok vojáků z hranice, kteří se zde přesouvají, těch je tady šílený množství, se přesouvají do území Uherského Brodu a zabírají jednu vesnici za druhou, už zabrali několik vesnic tady, myslím, když si přepneme na ukazatel vesnic, tak já myslím, že celý tenhle pás byl kdysi uherskobrodský a teď patří hranicím, tak to je rozhodně vývoj. Čekal jsem, že Uherský Brod to bude mít tak nějak v kapse, ale ne. On se teda rozšířuje dále na západ, ale zároveň ztrácí hodně na východě. No, tak to je pro ně velmi nepříjemné. Zbývá nám několik menších království, a to převážně Hořice, která má dvě vesnice takhle odděleny, tak uvidíme si Bohelnice či Žamberk zaberou jednu nebo druhou, a pak jsou tu Františkovy lázně v tom úplně nejzápadnějším cípu výběžku naší republiky a severozápadně tu máme pak Louny, které se stále drží. Roudnice nad Labem, ty zabrali nějaké území Hořicí, myslím, že, ale ztrácí pod útokem Uherského Brodu a pod útokem Klatov, které taky Klatovy tady trošku se pokouší nějak expandovat, ale úplně nejsou nějak extrémně v tomhle aktivní, že by třeba zavřeli Františkovy lázně, který tady už dlouho tady se brání, nebo brání, my se ani nebrání, oni tady prostě jsou, řekněme. No, a jediný mír mají s Lounama, no, tak nevím, jestli jim taky vyhlásím válku, uvidíme, necháme to být, asi 68 vojáků, Klatovy 444, hezky. Louny pak 237 vojáků, Roudnice 378, Mohelnice pouhých 65, Hořice má vůbec nějaký vojáky, 54, ty bláho. Jestli Hořice dobijou jsou ve válce? Jsou ve válce, ok. Žamberk. O, počkej, Hořice jsou se Žamberkem v míru. Žamberk. Žamberk má mír s Hořicema, ok. Mohelnice by se měla začít strachovat. Kolik má Žamberk vojáků? 210. Uherský Brod 902 a schválí kolik hranice? 1051 vojáků, to je snad nejvíc vojáků, který jsem kdy měl. Stále, co se obyvatel týče, teda vládne Uherský Brod se svými 12 646 vojáky, teda lidmi, ale vojensky to je hranice, která má nejvíce mužů a žen ve službě, v aktivní službě. No hele, dáme tady Sonic Speed a užijeme si ty 4 FPSka, které jedou. Já tady teda pravidelně, teďka jsem to posunul, mimochodem od té doby, co jsme se viděli naposledy, tak ono se to posunulo asi o nějakých 200 let, možná o něco víc, i už nevím přesně. A ono to teda skáče aspoň po dvou měsících, to je paráda. Jenže co já dělám je, že já mám strašně velkou populaci a čím větší je ta populace, tím hůř to jede ta hra. Takže, ač je to jako na chviličku, tak já hodím minci nekonečná a ono to tu populaci zredukuje na polovinu, což té hře trošku umožní, aby jako lépe fungovala. Bohužel to taky umožní to, že zemře spousta lidí. Zemře spousta vojáků, zemře spousta králů a celý se to tak jako, ne, ono to je poloviční, jo, ono to je vyvážený, všichni přijdou o 50%, no, takže to nějak aspoň takhle jako funguje, ale ono to za chvilku naskáče zpátky, jo, během pár let jsme zase na tom stejném čísle, takže musím to takhle občas nechat prořídnout, trošku jako na Thanose jít, lusknout prstem, hodit mincí a ono to hezky, se to zase drobátko rozhejbe. Oni pak mají taky lepší, větší tendenci válčit. Tady se něco děje, ne? Pravo. Ne, neděje. Musíme sledovat ty vesnice. A pozor, Bohelnice dobývá Hořickou vesnici. Jedna z posledních hořických vesnic je pod útokem bohelnických sil, které tady nevidím, je tady jedna. Jo, pár vojáků je tady na severní části té vesnice. To... kde máme ten přepínač, sakryš?
tohle jsem nechtěl. Kde to je? Tohle co je? Ne, to je takhle. Tak, vypnout úplně. Tak, i když to je. To je blbý. To není vidět. Já bych chtěl, aby se to nezvýrazňovalo bíle. Tak, to by bylo fajn. Kdyby se to nezvýrazňovalo bíle, ale bohelničtí dobývají hlavní hořickou vesnici Enuama, ano, dobytí bylo úspěšné, to znamená, hořice už mají poslední vesnici, Silion, uvidíme, zdali se tam taky vrhnou, hořičtí, ale byla, to, teda hořičtí, bohelničtí, to byla poslední, jedna z posledních vesnic. Tak, jak jsme na tom s obyvatelema? No už jsme zase na 41 tisíci. Já vám říkám, to ono to naskáče během chvilky. Takže já to budu muset párkrát tady proklikat, nechat to běžet zase lehce na pozadí, abychom se někam posunuli a oni se jim totiž nechce, no. Tak uvidíme. Jako, teďka kdybych si měl vsadit upřímně na to, kdo vyhraje, já bych to možná viděl furt na ten uherský brod. Ten uherský brod furt mi přijde takovej... On mi přijde takový jako nejaktivnější, ale hranice je na tom úplně nejlíp v tom smyslu, že tohle celý je bezpečná hranice, že se můžu, jo, že jdou dopředu v podstatě, teda z našeho pohledu, ale že o tohle se bát nemusí. Jenom se strachujou o tuhle hranici, hranice se strachuje o hranici, ale na té hranici útočí, takže myslím si, že to vyhraje uherský brod, ale hranice je podle mě asi velmi, velmi solidním kandidátem na výhru. Tady to vypadá, že asi tahle vesnice padne. Roudnice, to by mohla nejspíš brzo být dobyta klatovskými vojáky. Uvidíme. Některá království uzavírají mír, jako Mohelnice a Žamberk mi tady uzavřeli mír. Nebo teda Hořice a Mohelnice mi uzavřeli mír, což mi trošku naštvalo a zklamalo, ale uzavřeli mír i Žamberk a Hranice. No na druhou stranu Hranici to aspoň umožní se soustředit na uherský brod a to taky dělá. Jednu vesnici už dobili, Vegings, a teď dobývají další, Velf. Zdá se být, že brzy padne. No, teď se to zaseklo trošku, koukám, 78%. Hýbe se to, ale těch jednotek, který tam mají, to je fakt štělená armáda. No a další bitva, která probíhá, je o Muvu, Mohelnickou vesnici, na kterou útočí žamberští vojáci. Tady hořická vesnice Silion pouze s 11 obyvateli. Já myslím, že hořičtí asi vymřou sami. Ty už nemají příliš mnoho sil. Koukám, že obě fronty, obě dobývání se zasekly, i když teda Velf hranice už postoupily, ano, a už je to jejich v podstatě. To už se asi nezmění. Tady se to ale zaseklo a už se to rozbíhá výborně. Žamberk tedy dobývá. Já myslím, že Žamberk tady má asi víc sil. Já myslím, že Žamberk asi se svými 215 vojáky, hořice a hranice, tam jsou teďka v míru, takže mají zajištěnou tu jihovýchodní hranici a mohou v klidu se soustředit na Mohelnici. A samozřejmě ještě jsou ve válce stále s uherským brodem, ale ten je relativně neaktivní, nebo tady teda soustředují nějaké jednotky, ale nezdá se to být jako žádná hrozba, myslím, že uherský brod má víc práce tady asi na svých jižních hranicích, kde hraničtí vojáci dobývají jednu vesnici za druhou. Nezvětšili se Františkovi lázně mimochodem. Nebyla upon, počkej, nebyla upon vesnice Klatov? Teď nevím. Je to možný? Kolik máme obyvatel? 42 tisíc, hele, já tam zase prdnu jednu minci, protože tohle je nehratelný. Tak. Hořice má jednoho obyvatele, no, počkej, to má být rovnoměrně, ne sakra, proč Hořice přišlo o 13 lidí? Oh my god. Tak jo, tady se nám to nějak rozjíždí, ano, Žamberk dobil Mohelnickou vesnici, výborně. Uvidíme, jak se jim to bude dařit dál, Hořice teda to mě překvapilo, já myslím, že ze 13 bude tak 6 nebo 7 lidí, ale jeden. To není moc rovnoměrný, sakra, tohle, to je nějaký podvod. No, oni se rozložej, oni to ještě vyhrajou. Hranice stále bojuje a jde kupředu další vesnice. Myslím, že a ty boys, ta padla, teďka je útok na Odunku. Ta brzy se sesype, obrana v této vesnici
lehne, vzdá se, bude pobita a Odunka padne hranickým, nebo padne do hranice. Ale zatím tady já nevidím jako žádný jiný pohyb normálně. Klatovi spí rovnice, spí louny, spí louny prostě. Louny, Františkově lázně, jasně mír, hořice dobrý, všichni si vyhlásili mír s hořicema, hořice jsou v míru se všema, já je nechám chvilku v míru, protože nemá smysl asi teďka nějak hrotit. Každopádně klatovi jsou ve válce téměř se všema, až zase na ty hořice, ale prostě nikdo nic nedělá. Všichni, nebo jako tady dělají nějaký výpady, ale možná asi obrana jako funguje těch vesnic a zdá se, že nedochází k žádným jako ziskům územním, ale tady tohle, co to je tohle, Divov, a je tady 2% z hranice, jedna, ok, to byl nějaký asi útok, já nevím, paragánů nebo speciálních sil někde do Týlu nepřítele, to tam vysadili a snažili se zavést chaos, zmatek, ale to se jim asi nepodaří, asi určitě ne. Jak jsme na tom s populací? 38 tisíc, to ne, ještě 38 tisíc necháme, až je to kolem 45, tak já to začínám redukovat. Tohle je poprvé, co se hraniční vojáci snaží uzmout o dvě vesnice naraz, tady Efibe a Divov. Divov je vesnice, která v posledních, mimochodem odehrálo se zhruba něco málo přes 200 let, tak v posledních asi 200 letech se snažili tuhle vesnici několikrát zabrat hraniční, ale vždycky to tak jako došlo do 25% a pak to zase spadlo zpátky. A jí se tam neviděl pořádně žádný vojáky, to byli nějaký záškodníci, partizáni, ale teďka to vypadá, že to vyjde. Efibe se trošku zasekla, ale tam mají ohromnou sílu, tak tam věřím, že to bude pokračovat dál tohle dobývání, ale v Divov tam to jede 76. Ty království, teďka ta království sjednávají jeden mír za druhým, Uherský Brod a Roudnice to byla před chvilkou, teďka jsou to Klatovy a Františkově Lázdi, to se mi fakt nelíbí, asi potřebujeme novou diplomatickou vlnu zášti, takže brzy vyvolám asi zášť pro všechny. Máme strašně moc obyvatel, 55 tisíc, já to zredukuju hnedka, jakmile tady dobijou ty vesnice, protože ono by to mohlo mít neblahý efekt na to dobývání. Zdá se, že Divov bude skutečně dobit a to pomůže i FIB, aby se opět rozjela ofenzíva a už tohle dokončili, tohle dobývání. Tady je spousta vojáků, opravdu ohromné množství sil tu proudí. Já teď ani nevím, jestli to mám odpauzováno nebo zapauzováno. Dobrá, teď to máme odpauzováno. Mezerníky nějak nefungovaly. Už tady ten mezerník je z toho celý hotový. Neví ani, která bije. Takže 62%. Jakmile to bude dobitý, tak já mincí zredukuju opět populaci a podíváme se na tu zášť, abychom trošku zase rozpoutali to válečné běsnění zde. Pač mír si nemůžeme dovolit. Mír si skutečně tady nemůžeme dovolit v tomto světě, protože to bychom se nikam nedostali. Tak. Že to uklidníme tu situaci, no tak jako já jsem sázel opravdu na Uherský Brod, že by to mohl vyhrát, ale teďka hranice vypadá, že jsou na cestě k vítězství. Zredukujeme populaci, to zapauzuju, ono se to dělá líp. Takže šup, minci počkáme. A je to rozprášeno. Paráda. A teď se podíváme na tu zášť. Já mám teda v rámci módu přímo zášť, kterou můžu nějakým způsobem cílit. A teďka úplně nevím, kam jsem to dal. To je tady. Jo. Not random. Můžeme vyloženě na někoho cílit, ale to já tady úplně jako nepotřebuju. My to dáme vyloženě na všechny asi. Takže dáme to největší. Přepneme na království, tak. A aby všichni se všema zase. Bum, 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 bum. Tak, všichni si se všema asi vyhlásili válku teďka, jestli to, hořice hlavně, ano, hořice, tak. A roudnice, tak, výborně, tak, nové kolo válek, opět v roce, co máme za rok 2012, to rok 1200, to je milník.
A už to zase jde, hele, ty Klato... Klatovi něco... Jde dobrý něco Klatovi tady? Ne, to je furt stále stejná vesnice. A tady se něco dělo, tady to vypálený, jak kdyby. Tady probíhají... Jo, tady se válčí, tady normálně roudnický voják umeta se špatným kamenným kopí proti popode z Klatov s nestvůrným mečem úžasu. No tak to je vyrovnaný souboj. To se divím teda jako, že to ještě ty roudničtí... No a hned mi někdo vyhlásí mír, mohelnice a roudnice, to si děláte srandu, ne? No tak dobrý, to je jedno, to nějak jako asi přežijeme, když tyhle jední si vyhlásí mír, ale hlavně, aby ti ostatní... Tady taky něco hoří. Tady hoří. Hoří, má panko. Zapálená půda, aby nechytlo pole. Tak se nám to zase trošičku rozjíždí. Hranice teda skutečně se posunula. Jo, se posunuly hranice. Hranice se posunuly. Tak. A... Jo, hranice se posunula. Tak. Ne, takový češtinářský oříšek tady. Ale vypadá to, že jako Žamberg tam žádná, nebo Žamberg už taky válčí s nima? Ano, už i Žamberg, tak to možná je blbý, protože oni budou rozdělit své síly a nechají teďka Uherský Brod na pokoji a zdá se, že tomu tak skutečně je a útočí teďka na Žamberg tady. Což zase na druhou stranu pohltit Žamberg by asi nebylo tak dlouhé, jako se snažit dobít Uherský Brod, že? Takže to je pravděpodobné, že tohle to asi brzo padne. 3 hodiny jsem to nechal běžet, 3 dlouhé hodiny. Uběhlo mnoho let, máme rok 1874. A ono se za stolik nestalo. To je na tom to nejhorší. Kdybych viděl, že se to aspoň nějak hýbe, hele, dáme to na Sonic Speed. Kdybych aspoň viděl, že se to nějak hýbe ta hra, že se něco děje, tak bych to snad nechal doběhnout a dojet. Ale ono se nic moc neděje. Jediné, co se stalo za ty 3 hodiny, je, že hranice dobily FIB a Divov. No. A Uherský Brod to dobil zpátky. To se stalo asi během 800 let. A další jediná věc, co se stalo, že Klatovi dobili Upon a Beowulf. Mezitím hra jede na nějaký 4 FPS a to mám relativně málo populace. Všiml jsem si, že se populace zasekává na 59 tisících. Dál už to nechtělo jít. Nějak už to nešlo. Ta hra taky běžela na 2 FPS, tak to bylo možná... Moje PowerPointová prezentace na základní škole byla rychlejší než tohle. No, na střední, na základce ještě jsem neměl. Okay. Jsem starý. Ale jo, to prostě už se nedá. Tady máme nějakou armádu. Hranice, tady se snaží jako jít. Se snaží jít jako dál, ale bojujou, útočej, ale to jsou opravdu tohle 6 snípků za vteřinu. Ne, bohužel to nejde, jo, a Žamberg, myslím, že sebral mohelnici mluvů tady, no. Hořice, ta s nikým válčit nechce, kdykoliv jí dám zášť, aby jí každý vyhlásil válku, nebo aby oni vyhlásili všem válku, tak během pár let zase se všema uzavře mír, takže... Tam s nima už nikdo válčit nechce, Uherský Brod a hranice se přetahujou o území. Jako je fakt, že hranice opravdu dobila tady asi takhle, když vezmeme ten pás, tak hranice dobily tohle z toho území celý. To jako jo, ale to se stalo ještě předtím. Teďka po dobu 3 hodin se prostě opravdu jenom posunuli o 2 vesnice. A možná tuhle tu dobili a tu si nechali, ale tyhle 2 se ztratili, takže postup šel jaký žádnej. Jak to tedy zakončíme? Zakončíme to, řekněme, patem asi, protože tohle je moc velká mapa, obrovská mapa, to jsem nevychytal, to mi nedošlo, že by se něco takového mohlo stát, hlavně mě nedošlo, když jsem ji konvertoval, že to bude takhle velká mapa. A pojďme si teda říct, že české země, Česká republika, Česko je příliš velké, příliš rozsáhlé na to,
aby v něm bylo pouze jedno jediné království. Že hold prostě musí těch království být více. Morava je v podstatě sjednocená. Tak aspoň tady je ten úspěch. Velká Morava, velkomoravská říše, hranice se sjednotila, takže to aspoň tady je takhle nějaký ten úspěch, nebo Morava a Slezsko. Čechy jsou takové roztříštěné, no. Takže to je výsledek asi veškerého toho tady našeho snažení. A já do příště se pokusím udělat menší mapu. Hodně menší mapu. Jinak tahle mapa byla dobrá jako s tou, já nevím, topografií, nebo prostě to, jak to tam bylo všechno udělané. Ta předchozí, z té předchozí série, ta byla horší. Tahle je dobrá. Takže já se pokusím vymyslet, jestli při konvertování jde zmenšit ten rozměr. Myslím, že by měl jít. Uvidíme. A dáme si zase za krátký čas další sérii z České republiky. Abychom se konečně dozvěděli, kdo bude to nejmocnější jaké bude to nejmocnější království na nějaké rozumné mapě. A třeba pojmenujeme nová místa, nové obce, nová města, která ještě nebyla pojmenována. Někteří z vás navrhovali Slovensko, že by byla taky série. Tam se úplně necítím jako, že bych dokázal správně vyslovovat ta jména měst a obcí. Mohl bych si vzít na pomoc manželku, ta je Slovenka, ale to by asi nedopadlo dobře, to natáčení, to by bylo sprostý. Takže necháme Slovensko na nějaké pro nějaké slovenské youtubery. My zůstaneme v Čechách. Možná do budoucna Evropu, to by rozhodně asi taky šlo. Nějakou hezkou evropskou mapu. Já jsem našel hezkou evropskou mapu, bohužel jsou už před jako národovaný, asi to nevadí možná, ale musím to otestovat prvé, většinu map, nebo většinu věcí, co hraju tady na Warboxu, tak já zkouším sám prvé otestovat, jak to vlastně půjde, jak to dopadne, jak to proběhne a tak dále, jestli to je nějakým způsobem zajímavý nebo není, takže to uvidíme, no, ale v České republice zase někdy budeme pokračovat. Já vám ale tedy moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tuhle sérii, tuhle speciální sérii z Worldboxu. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.